Gól pro mě znamená to, taková ta radost. Každý se snaží dát ten gól. Jsou sice obránci, ale jsem takový obránce, který chtěl ty góly dávat. A šel jsem vždycky za tím zarputile a každý má z toho velkou radost. I já jsem měl. Začínal jsem ve Viganticích, přivedl mě k tomu otec a začínal jsem v 5 letech. Dobrá škola pro mě určitě byla ta, že jsem v 15 letech začal hrávat, v té době to byl krajský přebor, tak jsem začal hrávat za muže. Ty začátky byly perné, myslím, že ta soutěž byla hodně kvalitní, hodně důrazná. Začátek jsme měli výborný, kdy si myslím, že i z první akce jsme hned nevím, v 15. sekundě vedli 1-0, jsem nahrával na gól a potom jsem dal třetí gól. A jak vzpomínka moc krásná, v té době chodilo na kaučuk plný stadion. V Olomouci jsem tam, myslím, to jedno období jsem vlastně hrál nepřetržitě, možná 2 roky bez zranění, bez karet. S tou pravidelností, kterou jsem hrával, tak už jsem měl svůj nějaký věk, tak jsem dostal kapitánskou pásku, což byla samozřejmě pro mě čest. Tohle toto si beru a velice cením a myslím, že mi to pomohlo i k tomu angažma v Bundeslize. Když si vybavím Marseille, za kterou hrál Bigari, Pires, Laurent Blanc, tak jak výborné mužstvo. Samozřejmě beru i v finále Intertoto Cupu, když jsme z Udine vlastně prohráli až v prodloužení a doma jsme hráli 2-2, u nich 2-2. Ale to jsou takové z těch poharových asi ty nejcennější takové ty zážitky, které prostě mě v hlavě utkvěly. Bylo to proti Aachenu v domácím zápase, no, jako spíš po takové skrumáži, kdy odvrácený míč a tam jsem si jak kdyby naběhl, nebo se míč dostal za obranu a prostě jenom z otočky jsem to prostřelil. Řeknu, zrovna ta sezona, kdy jsem dal tady ten gól, tak jsem dal, myslím, v té sezóně zrovna 6 gólů, což si myslím, že jsem, když jsem hrál v té době na pozici defenzivního záložníka, tak bylo celkem dost a i tady ta sezona mi pomohla k prodloužení vlastně smlouvy ještě o další roky, takže říkám, krásných 5 let. A tady ten gól mi možná tu kariéru a takovou tu herní pohodu nakopl do dalších těch měsíců a těch soutěžních zápasů. Při té poslední sezóně, vlastně, kdy jsme měli v Sigmě nějaké problémy s odpočtem bodů a vlastně honili jsme body vlastně s mínusama, takže tam jsme vlastně ten klub zachránili v nejvyšší soutěži a takový ten bombonek bylo to, že jsme vyhráli český pohár. A já jsem v té době uvažoval nad tím, že ukončím tu kariéru už v zimě, ale jak jsem řekl, přišel trenér Unčný, s kterým jsem měl výborné vztahy. Dá se říct, že mě přemluvil, ale říkám, to tělo už mi vypovídalo službu a jsem strašně rád za to, že mě přemluvil, protože jsem si ještě užil krásné chvíle.